Čau lidičky, tady je Pitíčko a dneska budeme dělat lektvary. Budeme míchat nějaké nápoje. Takže máme tu Kolu Royal Crown, potom Kubíka, potom ještě Capri-Sun a tyto dvě ochucovadla. Budeme podívat ještě vodu. Tady si to dáme sem a začneme. Asi bych si tam první dal asi vodu. Tak si vezmeme vodičku, nalijeme si tam trošku vodičky. Voda je vždycky základ. To nezapomeňte, jestli to chcete, to chcete. Tak, otevřeme si Kolu. Ne, první Capri-Sun. Takže otevřeme si Capri-Sun. Naháváme papírové brčka. Brčko zahodíme. To nalijeme Capri-Suna. Jak to by stačilo? Vezmeme si třeba nějakou mini lžičku. Já mám na lektvary jednu speciální. Tady je moje speciální lžička na lektvary, jo. Už jsem to někdy dělal, jo, tak se nebojte. Já nejsem vůle. Takže tam dáme čokoládu nebo jahodu. No, takže tak. 2 kapky, je to hodně silné. Ale jestli s tím nemáte zkušenosti, tak bych to být váma nedělal. I teďka dáme čokoládu. Takže další 2 kapičky. Pak je to silné, takže být váma si dám jenom jednu maximálně. Promiňte, spadla mi kamera. Takže co dáme teďka? Tak zamícháme. A koštneme. Málo Capri-Sunu, ale přidám, že tam mají trochu vody. Je to extrémně sladké. Tak. Zamícháme a koštneme. Mícháme, dohodíme, že to nebude sladké. Teď už je to akorát. Takže teďka tam dáme vodičku. Tak, koštneme vodičku. A je moc bubelének. Tak tam si dáme. Tak to by mohlo stačit. Ještě se to pokusíme otevřít, jestli to půjde. Tak, to je ten správný zvuk. Prej na tomhle je nějaký kód výherní, ale jo, je tu. Jestli někdo chcete, tak tady ho máte. Tak, tady je kód. Dobrý, můžete vyhrát 3-4 auta, prej, tak nevím. Kostenem to jsem ještě neměl. No dobrý, tak to přidáme. Tak, a mícháme. Tak, hotovo. A zkusíme. Tak to je to nejlepší pití ze všech, čo to jak to vypadá. Výborné pitíčko. Tak, nalijem. Tak. Namícháme a jestli chcete, tak jednu mini specialitku a to může být cokoliv si tam dáte. A po video do komentářů mi pište, co bych mělo dát dál. Ale jako další přísady. A energy drinky ne, to až budu mít aspoň tak, řekněme 50 odběratelů. Tak ještě si tam se dáme totok. Neboli vitamínek. Ať jsme to 1000 let, to ještě rozdrtíme. Kašlem na to, prostě to rozdrtíme takhle. Tak, ale dám si tam jenom tento kus, protože my tam ještě stále chceme tu chuť. Ale jestli chcete, tak si tam dejte trochu víc, ale ne pomoc. A pít, tak si třeba udělejte normální pít. Abych tak budu dělat míchanici. To musíme zamíchat, ať je to dobrý. A uvidíme. A hezky to syčí. Víte, jaký to je a jak to syčí. Ještě zamícháme. Zatím to chutná dobře, tak uvidíme. Tak, koštneme, jen tak decentně. Jestli tohle bude mít dobrý vyhlídnutí, tak na lidíku budu prodávat svoje nápoje. Ale tady budu mít více odběratelů, aspoň ten YouTube button, aspoň těch stačí. Ale to zase později. Takže dobré, výborné.